Tak vás tu vítám na naší třetí a dnešní poslední přednášce, svým způsobem hlavní přednášce nejen tohoto dne, ale celých těchto třech dnů. No, tak to nepřevinte zase. Věnovaný Euclidovi v tom smyslu hlavní, aby, že založila celou tu myšlenku a tu ideu vlastně věnovat se tomu Euclidovi, tak v tomto smyslu určitě přednáška hlavní je to zásluha pana profesora Vopěnky. Já mu hned předám k jeho příspěvku slovo, jenom vám chci říct, že tady jsme přivezli snad dostatečné množství tyto bílé knihy. Někdo píše bílé knihy obsahem, my děláme bílé knihy, tedy vizáží, formou. Tak, nebílá jenom na obálce. Je to proto, že je to takové pracovní sázavské vydání, tomu říkáme, ostatně se to tam dočtete. A my vám je, jsou to první dvě knihy Euclidovy, už to tu bylo také řečeno, a není to úplně, ta kniha záměrně není úplně dodělána. A rozdáváme vám je zde s takovou malou prosbou, jestli byste nám od vás nemohli vrátit jakési zpětnovazební e-maily třeba, kde by jste nám řekli, co si myslíte, že je tam za chyby v tom textu, aby jsme to tímhletím způsobem, předpokládám, že to budete číst, tak jsme to tímto způsobem, když tak eliminovali nějaké případné drobnosti v tom textu. Takže toto je moje technická poznámka k tomu textu, jinak je vám zdarma k dispozici a já vám ho teď rozdám. Tak a předávám slovo panu profesoru. Tak já děkuju a tady už na té Sázavě mluvím za 10. rok. Tentokrát skutečně jsme se zaměřili na toho Euclida z toho prostého důvodu, že do Vánoc bychom snad mohli mít ty 4 knihy už venku, že by to mohlo být hotovo. Nejde ovšem jenom o Euclida. Já jsem už dávno se snažil získat jaksi lidi na překládání těch primárních textů matematických, nejen z antiky samozřejmě, ale i dalších, a působil jsem v tomhle stylu především Ústí nad Labem, kde už je přeložena Rímanova habilitační přednáška, jo, která tam dokonce vyšla jaksi takovým tím místním vydáním a kterou patrně vydáme tady znova. Zároveň se mě jedna nadšená studentka v Plzni němčiny přihlásila, že by přeložila habilitační přednášku Felixe Kleina. To jsou dvě základní habilitační přednášky, které tu geometrii skutečně jaksi posunuli do úplně nových míst. Jo. To by byla jedna z těch, které tady taky chystáme. No, potom máme přeloženého jeden z traktátů Alchvárizmího a druhý traktát se překládá, zase Ústí nad Labem. Magister Bogan přeložil ten jeden, ten algebraický, a teďka překládá ten aritmetický, takže to by mohlo být velmi brzy. No, mohlo být, proč? No, protože díky Bohu našla se, tohle všechno jsou staré věci, a našla se právě v Plzni taková, to řekl bych, klan, že, který se toho chopil, že, protože je, takhle po jednotlivcích jsme to neudělali, za což tedy děčíme samozřejmě docentovi Holečkovi, který tam ten ústav řídil a s velkými těžkostmi nakonec toho tam pořád ještě jakž tak drží. Že jo? A samozřejmě těm dvěma lidem, kteří na to dokonce získali nějaké grant Evropské unie, to znamená tady Michal Hanzelín a Tomáš Daněk, že jo? Kteří tam pracují a mají možnost tohle to vydávat. Tím se zároveň opracíme na všechny lidi, kteří by byli ochotní něco přeložit, a samozřejmě asi s minimálním ziskem, ale nicméně je to jaksi práce, která je hodnotná. Ten překlad vydrží, vidíte, vydržel Euclid 100 let a
mál, a ačkoliv všichni křičíme, že by se měl přeložit znova, tak nejméně 10-20 let vydrží ten lesen, který teďka vydáváme. To si jsem jistý, že to nikdo se do toho nepustí. No a problémy jsou, pochopitelně už jsme o nich mluvili, problémy jsou, jak to vydávat. Mně zásadně jde o to přeložit to, aby to odpovídalo duchu té doby, a u těch antických textů možná, jak si narazíme na odpor lingvistů, protože tam bereme jaksi v úvahu, že přece jenom třeba 800 let nebo i 1000 let ta kniha se jenom přepisovala a že matematické texty se nepřepisují tak, jako se přepisovala Bible písmeno po písmenu, že jo? Protože každý, kdo ten text přepisuje, tak už si tam něco ví, že by uměl udělat trochu lépe a podobně, že jo? Takže u matematici tohle to nedodržovali. Takže je potřeba tyhle ty věci se zase snažit z toho eliminovat. Největší problém máme právě u Diofanta, který to je sbírka krásných úloh, že jo, matematických početních a číslech přirozených, kterou tedy už jedna studentka francouzštiny přeložila v prvním, jak si jmenuje se v Plzni, do jazyka tedy jaksi přijatelného, ale samozřejmě musí mít jaksi věcnou kontrolu, čeho se zase chopila jedna studentka matematiky v Praze, která teda učí tam někde na gymnáziu, tak vidíte, jsou to všechno takové mladí lidi, kteří rádi se do tohohle toho pustějí a to je, myslím, velmi pozitivní na celé té věci. Co se týče toho Diofanta, tak tam je to zvlášť jaksi problém, překládáme z francouzského vydání, z toho, do kterého Fermat si dělal ty svoje pověstné poznámky. Budeme se snažit i konfrontovat s tím řeckým vydáním, tam jako máme problémy, který právě jsem očekával, že tady budu řečinaři moc řešit, protože Zbyněk Šírmy ještě nepřinesl ten řecký text, tak to musíme odložit na jindy, ale jo, protože u překladu těch úloh je potřeba skutečně asi rozmyslet významy těch některých řeckých slov, jo. To je důležitý. Dokonce si myslím, že aspoň zase, když se to srovná s duchem té doby, že některé ty překlady prostě to, i ty středověky to nepochopili, že? Tak v žádném případě Diofantos neměl rovnice, které se už při řešení těch úloh vyskytují v tom francouzském vydání, v tom doby Fermatovi. To znamená, toto musí úplně pryč, že jo, z toho textu. A vůbec nejlepší řešení bude, když tam necháme jenom formulace těch úloh a ty řešení, ať si každý udělá sám. Jo, ono totiž ty úlohy, a to už mě ta kantorka na Gimplu, která to věcně kontroluje, říká, to je výborný, ty úlohy dávat dětem, jo, to se všechno týká čísel, rozdělte, najděte čísla takového typu, že jo, a to se skutečně to vděčný, a takže ta kniha by mohla skutečně posloužit i k tomu, každý, ať si to tam zkouší sám, a zároveň, aby si každý uvědomil, že to byla kniha vrcholná z toho smyslu, že prostě on neměl rovnice. Řada těch úloh se řeší prostě už pomocí rovnic, že jo, zastáváme ta neznámá, jedna nebo dvě, a teď se ta rovnice sestaví a vyřeší, že jo. To se tak se dělá dneska, že jo, ale to ten Diofantos, tenhle kalkulus neměl, že jo. Takže to znamená, ty jeho řešení jsou skutečně jaksi vrcholní logický úvahy, který se tam vyskytují. Zároveň to je to, co se s tím snažím do těch škol, ale beznadějně dostat, že jo. Význam matematiky se tam ukáže, když tam budete ty děti 2 měsíce učit slovní úlohy a pak jim nakonec ukážete, jak je to jednoduché, když se to napíše v těch rovnicích. Že? Jo, kolik si už, jo, jaký to byl obrovský objev.
zavedení jenom toho algebraického kalkulu, který umožňuje řadu těch úloh řešit. Takže to jsou takové ty objevy, které bereme jako samozřejmé, že jo, samozřejmé nebyly, protože prostě to trvalo několik staletí nebo dokonce i tisíciletí, než se na to přišlo, že jo, na tohleto. No, teď, co se týče ještě Euklida, samozřejmě rádi bychom šli dál než do těch čtyř knih, tam budou problémy ovšem větší, protože tam té páté, tam se už jaksi studují poměry veličin, což je tedy jaksi ještě se jakž tak dá zvládnout. Ono to dokonce bude možná jednodušší než někdy něco předtím, ale pak tam je, myslím, ta šestá, kde se mluví o číslech, už jaksi přirozených, že jo. No a teď tam samozřejmě tyto texty, a teď jde o ten překlad, bychom dneska přeložili mnohem lépe i ty důkazy, no. Ale on, ten Euklides, to dělá pořád ještě geometricky, že jo. Ten geometrický svět tak nesmírně fascinoval tu nejen antiku, ale i ten pozdější vývoj, že i početní úkony se předváděly na geometrii. No, to znamená i Euklidus, algoritmus na hledání největšího společného dělitele, se tam předvádí, nakreslejí se k tomu úsečky. A tohle to se přeneslo i do toho alchvarizmího, algebraického traktátu. On sice tam odvozuje vzorce různé, třeba pro ty algebraické řešení, třeba kvadratické rovnice, ale geometricky. A to je tak strašně ovlivněný tou geometrií, že i výsledek, který tam je jaksi pozoruhodná jedna věta, tam někde píše, že 100 nějakých těch plus 200 nějakých těch a minus 300 se rovná něčemu, tak on to tam vždycky kreslí na těch úsečkách, že jo. Ažkoliv, a pak už má jeden takový příklad, kde řekne, no ale slovně je to vlastně jednodušší, než si to kreslit, že jo. Ale byl prostě jaksi považoval za důležitý, ty Arabové považovali za důležitý napodobovat toho Euklida i v tom, že prostě jaksi se to všechno musí na tom geometrickém světě dělat. No, tam, že je ten základ té pravdy a dokud to jaksi tady nevidím, tak tomu neuvěřím, že to tak je. Musím to vidět v tom geometrickém světě. Tak to je taková jaksi věc, která tu geometrii táhla strašně dlouho a byla pak na obtíž. Jo. Proto oni taky nemohli vymyslet v tom Řecku, prostě nemohl vzniknout ten druhý obrovský proud matematiky, který spočívá v kalkulování se znaky. Bezduchým formáním kalkulování se znaky, na který vymysleli Indové, tedy až, jo, že prostě, když v té desítkové soustavě si napíšete dvě velká čísla, no tak teďka je znásobíte, když budete postupovat tak a vůbec nemusíte přemýšlet a představovat si ty čísla a podobně. Jo. Tady najednou jaksi přišel nový proud, který v té matematice začínal jaksi převládat, takový ten kalkulativní, no a ty dějiny matematiky se prostě tyhle ty dva proudy, ten názorný s tím kalkulativním nepřetržitě střídají. Co se týče, a teďka jde zase, co nám ta škola dělá, že? To je otázka, jestli se máme přizpůsobit tomu, jak se to ty pojmy dělají ve škole, nebo jestli máme nutit naopak tu školu, aby se k těm pojmům starým vrátila. Že jo. Problém jsem se s tím setkal právě u toho Diofanta, kde ta francouzštinářka, ta studentka, která teda tu matematiku moc neumí, no tak nechtěl bych jí zase nějak jak si hánět, ale přeložila hezky otrocky. Vezměme čísla, udělejme jejich kvadrát a já nevím, co všechno. No a tahle ta kantorka, co učí na gymnáziu v Praze, řekla, no jo, ale dneska už se kvadrát vůbec neříká. Ty děti nevědí, co to je kvadrát čísla. No, protože to v učebnicích není prostě.
musí se říkat druhá mocnina. Tak co máme teďka přeložit? Jo, protože je to teda hrůza, že prostě jak si to slovo, jo, tak říkal, od kvadrátu se snad mluví jedině Pythagorovy větě a jinak. To slovo kvadrát se vůbec ve škole tady nevyskytuje. Já nevím, jo, ona říkala, tady nemůžeme říkat, vemte kvadráty dvou čísel a sečtěte, to prostě nejde. Jo. Kvadratická možná, protože on to ty čtverce ještě pořád nepřipomíná, kdo neumí. Jiný jazyk než češtinu. No. Takže může říkat čtverec. Jo. Ale tak jo, to je problém. Máme se držet a přeložit v těch sbírce těch příkladů krásných, jo, šest knih, který takhle překládáme z té francouzštiny, toho slova kvadrát, nebo tam máme psát druhá mocnina. No. Tak, no, aby tomu ty děti rozuměly. No, tak to jsou... Aby se naučili to slovo. Aby se naučili to slovo, asi. V tom případě bych dal odkaz, že to je druhá mocnina, který překládám já osobně. Kvadrát, jo, no. Ne. Kvadrát, čtvrt. Nebo čtverec, no to se nesmí, ale tohle to se už jako prej se to nevyskytuje, já to vím od ní, že jo, ona teďka v tom překladu mi to zase všude přepsala na druhou mocí. Ne, myslím, ale protože názornost, tak čtverec, to je protože dvakrát je něco, tak jestli to léno je půl a moc. Čtverec, myslím, jo. No, tak vidíte, to jsou jenom takový problémy, který ať dopadnou tak nebo tak, tak bude někdo říkat, že jsme to udělali špatně. Co se dá dělat, jo? Nějak to přeložený mít musíme. Navíc budeme mít přeloženou i sedmou knihu, kterou ty Francouzi tam mají v tom vydání, to ještě o tom o její existenci ještě Fermat nevěděl, která se pak našla v arabském nějakým překladu nedávno, ještě před asi 30 lety nebo tak. Tak tu tam budeme mít ty příklady taky, ale zásadně jenom formulace úloh, protože to řešení prostě to by zavádělo tím, že ty řešení zvlášť jo, u těchto příkladů si každý to už použil tam, i kdo to opisoval, ten nástroj, jo, který se v té době používal. A u toho Fermata to už je prostě řešení je dáno tak, jako se to dneska prostě čte, že jo. Zvolme tedy to neznámou x, napišme tuto rovnici a vyřešíme to x, najdeme tak a tak. Tohle potom biofan takhle nemohl mít, takhle se to právě tenhle ten systém patrně, nevím kdy, vy a tamhle paní doktorka Šolcová, hned se jí zeptáme, kdy se poprvé začalo psát to značení tak, jako je teď, jako značíme tyhle x a plus a jo. Descartes už takhle psal, že jo, a Fermat. Dobře, ale... Aha, no jo, tak ono tak vlastně se pořádně neví, kdo to jako zavře, tak jako definitivně. Rovníko neměl to ještě psal jako takovýč. Aha, no jo. No jo, tak... Myslím, že vyjete, často bojovat. Pokud je teda geometrie něká v tobě, tak tam já jsem už konečně tam to kvalifikovaný, tam se rozhodne, že známý bude označovat písmeno na začátku abecedy, či A, B, C, a neznámý, ale on je tam píše Z, Y, X, takže on začíná tím Z. Jo. Čili jeho pro nás zvyklý X, tak on má jako první neznámou Z.
A má tu výhodu, že by mohl jít i na úhel? Ne, může, to je to tak. Jo. No, dobře, jo. Takže vidíte, že prostě, a tohle, tam ty řešení i v tom francouzském vydání jsou dělány už tímhletím kalkulem, takže ne, i ten Fermat takhle samozřejmě to tam připisuje, ty poznámky, tak, no, takže to znamená, že prostě ty řešení nejsou autentické u těch případů, jo. Tak je lepší je nepsat, ať si každý to vymyslí sám. Ono to nebude na škodu a právě ta kantorka mi říkala, že dětem tam občas nějakou takovou úlohu dá, že to podívu, jak si zaujímám, to jsou hezký příklady samozřejmě o přirozený číst, tak jsou krásný příklady. Tak to je ještě pořád, co se týče tohohle toho. Vidíte, že tady v té Plzni, tom ústavu, který teda rektor neustále potlačuje, kde působí tady teďka Anzelin s Michal Anzelin s Tomášem Daňkem, kde jsou vlastně za cizí peníze placený součí Evropské unie, tak tam skutečně by mohla vzniknout série hodnotných věcí, která by měla trvalou hodnotu. A kdo je ochoten něco přeložit, především teda prosím z němčiny, z francouzštiny, a pokud by jaksi byly ty texty další už jsou více matematický, takže samozřejmě z té antiky bychom taky brali všechno, ale už jako, když už teda Archimeda, tak celý, jo, že ať nejenom kousíče. A ten Archimeda je štěný pustý, on ten ústý ústýva, to je mnohdy asi 800 stánek, takže tam je asi 200 stán nějaký úvodní. Aha, no to bych co? Komentář. To jsou tam komentáře. Jo, bez komentářů bychom to přeložili. Takže si to má způsob bez komentáře, takže hlavně těch věcí se nedá moc dobře rozumět. Oni mají navíc takovou výhodu, že prostě jsou tam takhle na okraji psané různé značky, aby člověk byl aspoň trochu schopný sledovat ten důkaz, protože ten důkaz je psán slovy. To je slovy. No, tak to by zase chtělo samozřejmě přepracovat celý. No ale tak, že musíme se hledat, co z tohohle toho pokoušet. No celá tahle ta přednáška vlastně byla, kterou jsem tady volal, asi vyprovokovaná taky tím, že jsem mě dostal do ruky projekt Výzkumného ústavu pedagogického gymnázií, kde v poslední třídě už matematika není vůbec. Jo. Takže takhle si představují, jak si, a mají to být ty projekty, podle kterých se mají ty učitele, tedy učit a doplňovat do toho tyhle předměty. Takže tam už tohleto, prostě s tím se bude muset něco udělat, pochopitelně. A proto jsem teďka si přichystal takovou přednášku na konferenci, která bude v Hradci Králové v září, protože je potřeba ukázat, že matematika je součástí skutečně jaksi vzdělanosti evropské. Prostě tohle to nemůžeme, ale takový ty názory, že nemůžeme jaksi, že to je těžký a to všechno to prostě jako tenhle ten pseudohumanismus budeme muset tak jak zesměšně nebo prostě tak si dělat všechno. Je to, řekl bych, že to je vážná věc a že prostě nám takhle, to, už jsme tady mluvilo se léce o těch absolventech gymnází, no a bohužel tohle bude ještě dost horší, že. A nevím, jestli to jenom dáno k diskuzi, napsáno, to je rámcový program, že jo, kde matematika končí v předposledním roce. Pak už nebudeme děti matematikou zatěžovat. Přitom, víte, mluví se pořád o tom, že ty děti by měly asi samostatně myslet a tak dále.
No tak na to jsem jim řekl, dobře, tak jim tam dejte samý slovní úlohy, že? No to jste měli vidět, jak se ten odpor, že prostě, jo, najednou, že to je, tam se člověk jaksi skutečně naučí myslet na těch slovních úlohách. Jo, to zna, ale takže nejde o to naučit myslet, ale já nevím, co má jaksi zalubem tyhle ty pedagogové, kteří o tom teďka rozhodují. Jsou nepříjemné věci z Evropské unie. Za minulého režimu přednášel tady kdosi úžasnou věc, jak země Rady vzájemné hospodářské pomoci udělají obrovský pokrok, když na všech vysokých školách ve stejný den od Sachalinu až po Plzeň se bude učit to též, jo, v tom příslušném oboru. No, to, na tom se pracovalo, jo, že prostě jaksi, kdo bude studovat matematiku, tak bude v ten určitý obor, tak když ho přestane studovat v Moskvě, přestěhuje se do Prahy, tak ten druhý den, co sem přijde, bude pokračovat přesně tam, kde to skončilo. No jo, jenomže Evropská unie přichází s něčím stejným teďka, jo. Jo. To znamená, jo, že zase se budou takhle unifikovat vysoké školy v Evropě. Tohle to je potřeba, tak tyhle ty evidentně jde jaksi od takový ty socialistický představy, které se začínají jaksi infiltrovat do toho našeho, do té Evropské unie. No, tak to jsou věci, na které je potřeba pozor a je potřeba se proti tomu zbouřit. Já teda nevím, jestli bude ochotná teda Sorbona a Cambridge na tohleto přistoupit. Karlova univerzita, jo, to o tom nepochybuji. Ale Varšavská ne, jo? No, o tom pochybuji, že ty si udělají výjimku. No ale to všechno jaksi jsou věci, se kterými jsem vás spíše chtěl seznámit, než s tím vlastním projektem, protože jde taky o geometrii. Že jo? Geometrie je něco, co bylo kde ještě na přelomu 19. a 20. století jsme byli velmocí skutečně světovou. Tady ty země Rakouský, Německo a Francie, my jsme patřili k té špičce. To mělo svoji jaksi, znáš tedy v geometrii projektivní a v geometrii deskriptivní, která už dneska samozřejmě odešla, a projektivní geometrie taky bohužel odchází, ale ta jako nemůže zaniknout, tak to se vrátí, že v nějaké formě se bude muset vrátit do té matematiky. A nám odcházejí znalci. No. Tady už dneska není skoro nikdo, kdo by z mladších lidí uměl projektivní geometrii. No. A ještě před válkou nebylo možné, aby absolvoval někdo matematiku na univerzitě a neměl z projektivní geometrie zkoušku. No, tak tohle to jsou, a proto musíme tyhle ty věci konzervovat. Jo. Musíme tohleto, i tu geometrii, že, která je svým způsobem pro Evropu jaksi příznačná. Že, to je dědictví antiky, ta geometrie názoru, kterou nemá jinde než v Evropě. No, protože tohleto, a to se v Evropě skutečně pěstovalo, na tomhletom to bylo dost jaksi základem, ten proud druhý, ten aritmetický, byl s tím jaksi plnohodnotný, kdežto dneska se ta geometrie dostává pryč ze škol, že úplně. Že? No tak je samozřejmě, že ty Euklidovy základy, tam nebude nikdo jako z těch dětí samozřejmě asi číst, ale budou to muset mít vůbec ti, kteří se to budou snažit jednou zachránit, jo, tohle situaci, která nastává v naší vzdělanosti. Jaksi bez tý matematiky vůbec, prostě ty společenské vědy
místo příliš dlouho taky neudržený. Musí se mi jako tady, jo, protože jo, to je, já jsem jeden čas učil, jo, takhle teďka, co si všel, jak přivydělávám, tak takový ty absolventy těch humanitních tříd, že jo. No a tam prostě už teďka jim řekli, že prostě Pythagorovu větu nikdy nikdo nedokazoval. Pythagorovu větu na celém gymnáziu. Jo. To znamená, to co já jsem se učil ještě někde v tercii nebo tak, že jo, tak to prostě dneska neumí maturát. Bohužel, tak jo, tam to je jedna dívenka se mi tam rozplakala, že jako, když jsem poprvé tam jim předvedl ten důkaz Pythagorovy věty, jak byla, jak se cítí ošizena, že jí to dosud nikdo jak si takhle neřekl. Že, jo. No a vrcholem všeho, prosím vás, jo, jeden z těch studentů, já jsem se jich vyptal, jsem přihlásil a řekl, že skutečně jako oni Pythagorovu větu měli, profesor jim na gymnáziu dokazoval a řekl, no tak podívejte se, máme tady ten pravou problém, tak si uděláme tady ty souřadnicové osy, tu jednu magnesu jmenuje sem, druhou sem, no a jaká pak je vzdálenost těch kterou volí. A máme do kluka z Pythagorovy věty. Tak takhle, prostě, rozumíte to jako, tohle už, takovýho kantora bylo nutno na hodinu prostě vyhodit, že jo. Který takhle, který neví odkud ty myšlenky kam jdou, že jo. Taky to způsobil takový ten maglaj s tou školství trochu v tom vyučování, že prostě se takhle na přeskáčku všechno bere, že jo. Že tady není ten, já jsem za tu obrovskou výhodu, že jsem studoval ještě tím způsobem, že od té obecní školy ta výuka přesně jak si kopírovala ten vývoj té matematiky. Tak jak však. Až na tu vysokou. Ten skutečně teorii množení až ve čtvrtém ročníku na univerzitě. Pak jsem se jí teda věnoval, ale předtím jsem měl tu matematiku tak jak v tom pořadí, jak šla. A pak ještě za minulého režimu se mě podařil, když vzniklo jaksi množinové pojetí matematiky, dostat takhle ilegálně takový, jeden kolega mi to, kolegyně teda mi to zprostředkovala, takovou anketu, kde kdo byl starší, jestli Cantor nebo Leibniz, no a pochopitelně Cantor byl starší než Leibniz, jo, protože množiny se učejí dřív než diferenciální počet. A tato odpověděla většina studentů matematicko-fyzikální fakulty takhle, no, způsobem, no. Takže to je, to zase jako ta matematika tady odešla úplně od těch humanitních věd a ty humanitní odcházejí od té matematiky a nakonec teda jako to vzdělání padne příšerně. No a teďka bych měl taky něco říct o té přednášce, kterou jsem takhle tady ohlásil. No, podívejte se, chtěl jsem upozornit na jednu věc právě, že otevření toho geometrického světa v té antice bylo mimořádnou událostí. Naprosto mimořádnou. Že prostě poprvé, o co tam šlo, že jo, tam šlo o to uvidět, tomhletou čarovu, co jsem tady nakreslil, tu úsečku v té čistotě. To znamená, ty napínači provazu, kteří byli ještě před Euklidem a před Platonem a před těma, dokonce i snad před Pythagorem, ty prostě pracovali s tím provazem. Přeměňovali štverce na úplněníky na štverce a není všechno, jaký pravidel, že jo. Ale ten objev toho světa čistýho, to byla naprosto mimořádná věc, která pro tu evropskou vzdělanost měla nedozvědné důsledky. Že prostě najednou ta pravda skutečná, že jo, nebyla v tom světě reálně malá, ty geometrická. Tam, jo, úsečka je přímá,
bude stejně, jo, a dokonale přijímá, to je pravda, nezvratná. Jo, tady se našlo to epistém v tom geometrickém světě. Jo. A tohle to vidíme právě i pak dokonce u těch Arabů, kteří všechno táhnou na tu geometrii, protože tam je místo pravdy. Jo. Tady bylo místo pravdy. No tak nemusíme jít takhle, jako s tím pojím, takhle, jak si tím místem pravdy, ale uvědomme si, co ten geometrický svět všechno ještě přinést. Naši takhle zaprvé tam mám teď na místo krásy. Geometrický svět je takovým místem, kde je ideální krása. Ta je uložena v poměrech. Zase. Zlatý řez je známá, ale proč je zlatý řez? Takové rozdělení se zlatém můžu nejkrásnější. Protože co se při platonském pojetí poměru, jo, on je nejvyšší, protože je definován pouze pomocí poměru, nikoli pomocí čísel. Jo, to je poměr rozdělení se zlatým řezem, znamená ten, aby celá úsečka k tomu delšímu úseku a ve stejném poměru jako ten delší k tomu kratšímu. Takže tady nejsou žádný čísla, takže tady je jenom poměr. Takže je to nejvyšší idea, tady v tomto poměru je ta idea poměru jaksi nejvíce, nejčistším způsobem obsažena. No a podle toho samozřejmě spoustu věcích architektuře a tak se tohle to dělalo, když chcete nakreslit skutečně obdélník nejkrásnější, aby to nebyl tím, že tak to měl obdélník nakreslit, anebo se nejkrásnější obdélník vlastně, když ho na vás chtějí, abyste ho nakresli, jo? Že tady ty strany jsou takhle, že to máme prostě v krvi, tam ta antika nás takhle tímhle způsobem vlastně obdarovala, nutila nám, i ten pojemník asi, jo, i když se samozřejmě později změnila tak dále. No? Prosím? Vyšla kniha Poznámku zlého empirika k svatému řezu. Jo. Vyšla nedávno kniha Zlatý řez a tam se mluví o empirickém zkoumání, nevěděte, jo, o problémy, je ideální, ten Zlatý řez nevychází. Nevychází mu, jo? No, protože zase už máme dneska jiný vkus. Už máme jiný vkus. Už jsme o něj dost přišli. Takže to je. No a hudba, že jo, přece ty plány, to se pytá Koras, jestli to on je teda tím autorem, aspoň se to říká, no tak to jsou poměry struny, zkracování, že jo, poměry, přesně, to je skutečně jaksi Nauka o poměrech je úplně. Mimochodem těch tónů musíme mít v 7, protože to musí být prvočíslo, jinak by s tou stupnicí se nedalo nic dělat. Kdyby nebylo prvočíslo. Proto taky Číňani mají 5 tónovou stupnici, protože 6 nemá smysl, protože tam nemůžete po těch tercích, byste neudělali, že jo? Jo, a ve starým Egyptě snad byla 3. Stupnice musí mít prvočíselný počet tónů. No, tak to jenom tak zase stručně do týhle, jak ta geometrie ovlivnila ten náš vkus. Náš vkus, protože i ten hudební vkus je prostě ovlivněnej tou antikou, že jo, která vlastně jste rozhodnout, protože to bude 7. Těch tónů hlavních, že to ostatní už se tam pak ty lidi k tomu přidělají, že jo, ale to rozhodnutí základní, co se nám má líbit, co má být krásný, že jo, má tohleto pozadí zase v tom tajemném geometrickém světě. No jo, ale teď nejenom to, jo, všechny vědy evropské, že jo, se snažily tohle napodobit.
tenhle ten způsob. Jo. Věda byla teprve poznána za vědu, když udělala něco podobného. No u teoretické fyziky tam to je naprosto, ta dokonce to vzala tu geometrický, ten geometrický svět, tak jak já ještě tam přidělala spoustu dalších věrů, zase podobného druhu, že ještě tam má ty motu a hustotu a další pojmy, ale to v podstatě geometrický svět tak si rozšířený na spoustu dalších věcí. Ta klasická, myslím samozřejmě. No ta Einsteinova má akorát jiný prostor, jo, ale než ten Newtonův. No a no, to je jasný. Ale nejen to, podívejte se na medicínu evropskou. O jakém člověku se to tam učejí na té lékařské fakultě? No, o člověku, který se má k těm reálným lidem tak jako čtverec, ideální těm čtvercům nakreslený. Tam je ten člověk, o němž tam mluví, je podložená, jaksi podložený ideální svět zase po té reální. Toto je evropské, základ evropské medicíny, kde se učí o těchto věcích. Říká se tomu, to je snaha napodobit ten geometrický svět, aby ta medicína byla vědou. Vědou už ne o konkrétních lidech, na rozdíl od té východní medicíny, která se zabývá tím jednotlivým člověkem se vším všude, tak tady ne, tady se zabýváme to ideální člověka, ty evropské medicíny. No a vrchol všeho, a to vám přečtu, jsem si dopsal, že konečně pochopil tu Jungovu psychologii. Kdy se psychologie stala vědou? No, Jung se o to snaží. Píše, setkávám se stále s nedorozuměním, že archetypy jsou určeny obsahově, to je, že jsou jakýmsi druhem nevědomých představ. Je proto nutno znovu zdůraznit, že archetypy nejsou určeny obsahově, nýbrž pouze formálně, a to nakonec jen velmi podmíněným způsobem. Obsahově je určen praobraz, prokazatelně jen tehdy je-li vědomý a tudíž naplněn materiálem vědomé zkušenosti. Jeho formu naproti tomu lze srovnat se systémem os krystalu, který do jisté míry preformuje utváření krystalu v matičním roztroubku, aniž sám hmotnou existenci má. Ta se projevuje teprve na způsobu ukládání iontů a pak molekul. Archetyp sám o sobě je prázdný formální prvek, který je jen jakási facultas preformandi, jakási a priori daná možnost formy představy. Nedědí se představiny bez formy, které v tomto směru přesně odpovídají rovněž formálně určeným instinktům. Právě tak málo jako existence archetypu o sobě se dá dokázat existence instinktu, pokud se tyto instinkty nejeví in concreto. No, co on to tady buduje? Jo, buduje pod psychologií něco podobného, jako antická geometrie budovala pod tvary reálných těles. Svět psychologie. A teď je to věda. Že jo? Samozřejmě, že teďka můžeme proti tomu tak si znášet všelijaký náměty, protože zvlášť ten Jung samozřejmě se dostal do problémů, protože on na rozdíl od toho Freuda, že, který jak jsem lidem přisoudil to nevědomí každému člověku, tak on zavedl ten pojem kolektivního nevědomí. Celý určitý kolektiv lidí, třeba národ, že jo, má pod sebou podložený ten geometrický svět, tam pod každým z nás je jakoby, že my jsme jakoby obraz, pod každým z nás je ten čtverec nebo ten kruh nebo tak dále, že jo, který tam je obsažený a Jung prostě takhle staví celou tu psychologii, že jo, takže a bez toho poznání
No prosím vás, kdo neumí tu čistou geometrii si představit, no tak vůbec neví, o čem ten Jung mluví. Vůbec neví, no. Co on vlastně dělá. No. To je, tady ta geometrie opět se přistupuje do velmi, velmi výrazná. Stává se něčím, co nás vede tou evropskou vzdělaností. Samozřejmě liší se to od všech těch vzdělaností jiných. Není pochyb. A ještě jednu věc jsem zapomněl, kterou vždycky vykládám studentům. Na závěrka měla běžet na začátku, jak se to má s tím bytím těch geometrických objektů. Podívejte se, co jsem nakreslil. Nakreslil jsem kružnici. Jdeme tomu, že jsem to nakreslil. A teď se podívejte, co vlastně říkám. Že jakousi kružnici jsem tady nakreslil. To znamená, zpřítomnil jsem tady kružnici jako takovou. Ta kružnice, to moje slovní vyjádření, je čistě platonského jaksi charakteru, že prostě je jakási kružnice, idea kružnice, která je tady zpřítomněna. A nebo, musím říct, ne, nakreslil jsem tady objekt, jehož vlastnost je kružnicovatost. Víte, my mluvíme občas o těch geometrických objektech platonský, ale myslíme si na tenhle ten konkrétní objekt, tento konkrétní kružnice, ale mluvíme o ně jako o obrazu toho té ideje, jako zpřítomnění té ideje tady. To je jediné vzdělání. A na té matematice se tohle krásně dá vystupovat, že občas, i když už používáme ten způsob, jak si takový ten aristotelický, tohle je ten objekt a má vlastnost a tak dále, tak přece o tom mluvení potom nám prozrazuje, že mluvíme platonský občas. No. Neboli i v té matematice, v tom jazyce se tohleto proneslo strašně daleko až do dnešní doby. Jo, že ty obě pojetí možný. Já z toho dokonce si myslím, víte, to nevím, jestli se jenom mnou tady souhlasit s náci především ten Ivan Platí, že Platon, platonskou filozofii objevil na tom geometrickém světě. Jak teda by si sformuloval ty dvě různé vyjádření? Já pořád, ty druhé jsou stejný, jako jo. No ne, tak je dobře, ale... Co je tím objektem? Tato věc, ta šiška, jo? A dejme tomu ta ideální šiška, která je tím, jo? No dobře, a tak jak se dovyšují ty dvě vyjádření, to platonské a to aristotelské? Tak tohle je to běžný naše, jo? To, co jsme teďka řekli. Objektem je ta šiška, respektive ta pěkně vyrobšená, pojďme tak kružnická, když potom. A nebo, když řeknu, nakreslil jsem kružnici, no tak, když řeknu, nakreslil jsem tady třeba koho, tady pana docenta Hlose, nakreslil, tak pan docent Hlose je někdo jiný a tady se pokusil zpřítomnit, jo. Když řeknu, nakreslil jsem kružnici, je tady ideál kružnice, kterou jsem tady nakreslil. Tak to je ten rozdíl mezi tím. Ta idea je někde úplně jinde. No, a já jsem jí tady zpřítomněl. A jedna v tom světě ideí, že? Tady se zpřítomněl. To je ten aristotelecký přece nemyslí, že si nakreslil kružnici. No právě že ne. Dobře, ale jako nikdo si nemyslí, že umíš nakreslit kružnici. Takže ty se z toho platonského pojetí vlastně nedostaneš. Ten rozdíl je jenom v tom, jestli ta platonská idea je nějaká existující věc. Že se z toho platonského pojetí nedostanu. A přesto, že jo, se ho snažíme jaksi, dejme tomu popírat, nebo tak, říkat pořádný svět ideji, to jsou nějaké chiméry toho Platona. Nedostaneme se z toho, máš pravdu.
Jo? Ten jazyk nás, jazyk, jak mluvíme nás, jak si usvědčí, že mluvíme platonsky. No? Já chci jenom říct, že teda ten rozdíl mezi tím Platonem a Aristotelem není v tom, že by Google nebyla tatáží realita, ale že jako takzvaný Platon si takzvaně myslí, že to je takzvaně nějaký zvláštní soucnot a ideál, že jo? No, že to Aristotela, ale jinak to jde opravdu na stejno. No, no to no, není na stejno, že si jeden svět je zvláštní soucno a druhý, že ne. Takový soucno zvláštní neexistuje, že jsou jenom dva konkrétní případy. Ale Aristotel si nemyslí, že... Ale úplně si já možná... samozřejmě, že nemůžu udělat konkrétní případ čistý kruhnoci. No to je jasný, že ne. Že to je vždycky šiška, co nakreslí. Ale to Aristotel dobře ví. No do, ano, Aristoteles to ví, že jo, ale a my podle něj, my pod tím vidíme tu kutnici. Představujeme si ji pod tím. No. Ale on taky. No dobře, no právě. Jenom no. Říká, že to, co si pod tím představujeme, není nějaký zvláštní slučno. Ano. To je prostě nějaká abstrakce. No a Platon, Platon a tohle tam, ale když my o tom mluvíme, tak to takhle nemyslí, tak mluvíme o tom trochu jinak. My řekneme, vyfotografoval jsem člověka toho a toho. A ne, že ta fotografie, že ten člověk, že to se na té fotografii je ten člověk. No, že, no prostě, já nevím, jak bych to ještě přesně, jak si ten rozdíl vysvětlil. Buď to je kružnice jedna jediná v tom světě, idea kružnice jedna jediná, a ta se pak může ukazovat na různých místech. No? A nebo žádný takový svět ideí není a pak se mě tady ukazují objekty jejich vlastností, že jsou kulatý nebo mají kružní solidnost. To jsou ty dvě možnosti, jak to vidět. A to ten geometrický svět, tohle to, ten jazyk nám jaksi i té geometrii, to je proto jak důležitý, že se dívat, jak se kdy ty matematické pojmy, jak se o nich mluvilo v té době, jo? Protože proto taky ty překlady jsou dobrý a tak dále. Protože nám leco prozradí ten jazyk právě o tom, jak si to ty lidi tenkrát v tu kterou dobu představovali. Tak. Přece ten obater, abyste ho zvěděli, no. Dva typy geometrii, řekněme, opatý geometři si myslejí přitom, když tohle nakreslejí na ten přesnej, na tu přesnou kružnici, na tu kružnici. Myslejí si, no. No tak já nevím, jestli ten druhý, protože bohužel ta geometrie taková ta čistě platonská, která by se týkala světa ideí a ne toho středního světa geometrických objektů, nikdo nevybudoval. Já to taky to nerozumím vůbec. No ne. Kde je v tom ideálním se dá dělat tam čistá geometrie? No ne, jako geometrie přímo o těch ideích, že jo. A to, co o nich můžeš říct, akorát, že jsou částečně uspořádaný, nic jiný. Počkej, tak ale to je to ta geometrie se dělá v tom čistým světě? Jasně, že jo. Mluvíme o tom. Já myslím totiž, že první zavádějící problém je to, jak dáváš ty příklady s tím fotografováním toho člověka. To prostě je úplně jiná pohádka, to se vlastně nepatří. Pozor na to. Samozřejmě, že to nepatří, ale můžu si to taky takhle vysvětlovat, že jo? No to si nejsem tak jistý, protože... Můžu, tak podívej se, Ivan. Můžu zaujmout toto stanovisko. Existuje jakási ideální kružnice někde ve světě ideí. A tato idea spadá občas na zem. Spadne do geometrického světa velmi čistě, spadne do světa reálného všem jako kruh. To je jedna možnost. Já už bych s touhle formulací vůbec nesouhlasil, to prostě Platon takhle říká. Já neříkám, že to řekl Platon, já říkám, že to takhle dá říct. Ani ty nevíš, jak by to řekl Platon, ani já, jo? No já, no ne, tak, takhle, takový to výklad mohu udělat, ne? Nebo ne, je v tom spor? Není. Takhle to může být, jo? Není jasný, co by to znamenalo, že
ta ideální kružnice, která je jedna, jak říkáš, no. Už to jako samo o sobě vlastně nemá žádný smysl, může spadnout jako sem, že jo? Tak... No, když mluvíš o kružnici, tak mluvíš o mnoha kružnicích. No spadnout je samozřejmě. O jedný, no tak, nezi, tak se nedím, že je jedný. No já se divím, že je jedna, protože nemůžu mluvit ani o jedný, ani o... Jo, mluvím o tý kružnicovi trošku přece. No, ano, no to je, ale samozřejmě, jenomže my ten pojem jsme tady nezavedli. Měli bychom zavést, ano, toto je objekt, jakýsi jehož vlastnost je kružnice. A chtělo být, aby to byla kružnice, jehož vlastnost je chtělo být. Ne, kružnici. To není přece evidentně, právě protože ten ideální, tu ideální kružnicovitost chápu, tak proto můžu tvrdit zcela jako silně, že nikdy žádnou takovou, takový objekt nenakreslí. Ale o tom nemluvím, že ho nenakreslí, o tom nejde, jestli ho smím nakreslit nebo ne. Tak to už jsem pak no to už vedeš úplně na jiný místo, tu diskuzi. Teď už budeme se teda bavit o tom ideálním geometrickým světě a jaká je existence těch objektů a tak dále, ale zase už úplně jiná. No a přece když budeš to v ideálním světě děláme to čistou geometrii? No v něm samozřejmě, ale proč jako ale to tam dělají snadky v obojí, ne? Protože jak jste rozdělili ty dva typy, jako ty dva přístupy, tak ten geometr vždycky myslí, když si nakreslí tenhle tuhle šišku, tak myslí na, ten, na tu přesnou kružnici. Ano. No, ale v obojí, i ten platonský, i ten neplatonský. No, a no pozor, je... pozor. Ten jeden jich má hodně a ten platonský je jedinou. Jaká jedna velká? No, ale... A co to jak, geometrově vypadí? Jak, no, jak, proč musí být tak velká? Když je jediná... No, se, no, že, ty seš taky jediný a seš každou chvíli jinak velký. To není přesně, jak si řekl. Nemusí mít velikost. Proč musí mít všechno velikost? No, právě v tom je ta chytačka trošku, že když mluvím o člověkovi a řeknu, mám platonskou ideu člověka, no, no. No tak řeknu, je jedna, no dobře, tak to můžu říct, ale to je prostě, to slovo jedna je jaksi vykučený a nemá tam žádný zvláštní smysl v tom, no, že každá ta idea je jedna. No, to je idea člověka, jako, no tak, tak já nepořeknu, můžu říkat, že je jedna jenom. Ideál člověka. Myslím, pak jsou samozřejmě... Má svoji ideu nebo já? Ne, no, že ideál člověka, pak se... No, asi jak, to te, jak je ten platonský systém budovaný, ta je... Je jedno dobro. Je jedno dobro. Ideál dobra. No a každá jiná věc se na tom dobru nějakým způsobem podílí. No, tak ne, já nechci tady teďka dělat věci. Nemusí, to dobro. Platonismu, že jo? Ale mě bude potřeba to udělat. Už je blížší tomu platonskému pojetí geometrie. No, no. A dokonce se zjistí, jestli no. Ten Euklides byl žákem nějakého žáka platonské školy nebo nebyl, ale tam je, no tam jsou zase pak samozřejmě jiné otázky, no, protože on prostě nemá ten Euklides přímo kolektivní. Nikdy nemá takový objekt, který je ale promiň, já se tě odvedu o to, co jsi asi chtěl říct, teďka jsi to naznačil o těch vodech, jako
jak se ta činka nebo ta knižnice neskládá z těch půdí, to je těžší, tohle to nebude radši nevíký. No a to je těch Platonin a Aristotelem, to je taková jako pověra, několik tisíc let stará. No jo, tak jako vidíte, že ten, že ta geometrie je skutečně zdrojem té části vzdělanosti, kterou jsme zdědili po antice a kterou by se měli chránit. Měli jsme ji chránit minimálně tak jako ohrožené druhy zvířat. Protože dneska se obávám, že na našich školách je ohrožena. Tak ještě možná, že Michal by měl no, tak řídit. Tak ty vezmeme a... vzor, že jo, že když za mnou někdo přijde a s nějakou úlohou, tak kdyby odcházel, kdybych mu řekl, tak to bude dělat 8 tisíc. Kdyby jsme takovýmhle způsobem dávali rady teda. Rady z matematiky se dávají zadarmo, jo. Ale právník je, jestli smíte zabít světici nebo ne, tak za to zaplatíte, ale kolik. Ten svět reálních objektů a ta vyšší idea vždycky jak se promítne na tu ideu, spadne do té ideje nižší, jo? A tam se utváří v takovým jaksi horším způsobem, jo? Vlastně které z těchto dvou světů se asi pohybuje ona eukalyptická matematika v tom takhle, jako světě, kde jsou ty hody v tom vlastním světě ideí nebo už No, v tom vlastním světě jí není, bohužel, jak říkám, žádná matematika o tomto vlastním světě jí nebyla. A byla by vůbec, kde takto zeptal, zkusky, kde jí vůbec nějak možný? Jedině se mluví o tom, že jsou pořádek. To znamená, že jedna je vyšší než druhá, po případě jsou nesrovnatelný. Jo, když bych jako platonsky se snažil vykládat
geometrii, tak geometrii, tam jsou dvě nejvyšší ideje, idea tvaru a velikosti a všechno ostatní už má v sobě nějaký tvar, už konkrétní nebo nějakou velikost, a kde už zase ta, ty ideje jako klesnou o ten stupň a kníž. Čím je konkrétnější, tím je nižší. No, takhle by se to mohlo říct, a můžeme tu uspořádání obrátit a pak je to naopak. Chci říct, že jak si to vlastně padlo, že se to zvažilo, že by ta geometrie byla v tom spíše, že tím fakt jsou vlastně v rámci, že to padlá okrojní stav, že člověk prostě letal, ano. Že chodí tu jiný. Ano, ano, no takhle, takhle, když jsme se na to... Vlastně, jak jsou to, který vlastně řekněme, to vykáli z toho axotovského rámce, že tedy jde o nějaké, vlastně pouze to světě ideí a určitého, řekněme, tvorenku objektu, objektu z vlastnosti. Ale víte, nechme to na diskuze, protože já jsem úmyslně vynechal ještě jednu záležitost, kde bychom tady s kolegou Chvatíkem asi se dostali do fyzických bojů. Já jsem měl týkat toho, jak se Kant mýlil, ale to už radši utíkám. Jenom měl návrh, jak byl přednáme tady pro nějakou výborovské rozdělí každý právník, který v tomto má matematiku, který by potřeboval i podal tu kudosti. Já myslím, že jsme teda rádi, já jsem dostáncem té části publika, že jsme rádi, že matematici nejsou jako právníci, to je přece nějaký druh myšlení. Myslím, že se nám tady v dnešních přednáškách zejména v té poslední ukázalo i proč. Jsou matematici možná i jiní. Já bych chtěl poděkovat za tu přednášku velice. Ona jako zabrali tím začátkem, s tím, že jste neřekl to, co opravdu plánujeme. Řekl, a já na to jenom navážu, opravdu plánuji jakousi edici nějakých vícero textů a založení nějaké edice a budeme v tom pokračovat a budeme moc rádi, když se každý nějakou svojí měrou můžete i vlastně taková nabídka na té věci podílet. Ano, mělo by to být nějaký dlouhodobější projekt. Potom jsem rád za tu jako závěr té samotné přednášky, protože tam se podařilo ukázat to, jak jako pevně a silně je důležitá geometrie pro ty epistemologické úvahy, které se snažíme tady vlastně jako ponejvíce pěstovat a proč je tento týden meditací o základech vědy. A to je na té geometrii ukázáno velice dobře. A na závěr jsem samozřejmě rád za tou diskuzi. Ne každý přednášející dovede své vystoupení tak, jak si ukončit, aby vyvolal tu diskuzi. Tak za všechno děkuji moc krát všem přednášejícím a zejména panu profesoru Vopenkovi.